Lístky v prodeji na ticketportal.sk. Fighters, 3 rounds, 5 minutes. Follow my instruction. If you won't touch glove, go back to your corner. Good luck, man. Začíná hlavní zápas dnešního večera, druhé semifinále Paradizer versus Duke. A my se najneskôr za 15 minut dozvíme jméno druhého finalistu, který doplní Lozana Kejtu. €120 000 pro poraženého finalistu. 300 tisíc pro vítěze. To je lehce víc než 7,5 milionu korun. A to je to, co teď leží uprostřed oktagonu. Jak se říká, stačí to jen zvednout. Ale dlouhých 15 minut může stát mezi vámi a zatím mým největším sportovním štěstím. A nebo to může být taky rychlá zábava, ale tam rozhodnou dva muži v oktagonu. Velmi dobře odmítl první pokus a Kojdano toto svázat. Myslím, že tohle bude zápas. Za minutku řádově tvrdou zadní a Kojdan je teď překvapen, ale nebyl připraven. Pane Bože. Tak, máme jasno o finalistoch. Ronny Paradiser. Wow. Čekal se těžký zápas, ale Ronny Paradiser trefil tvrdou zadní, jestli se nepletu. Dámy a pánové, po minutě a 28 vteřinách, after 1 minute 28 seconds, winner by TKO and second finalist of Million Euro Tip Sport Game Changer Pyramid, Ronald Ronny Paradiser! Lístky v prodeji na ticketportal.sk.